ahoj, tak se pojďte podívat, co mě tady na ceremonii nabídli. Takže, já na to šáhnu teda. Tak tohle je pisang goreng, to je osmažený banán. Tohle je taková želatinka. A tohle se jmenuje bantal. Tak se na ten balkán podíváme. Je to obalený v palmovém listu, tady mají takovýhle ještě bio. Bio zarážku, dokonce dvě. Tak, a jdeme. Aha. I tu misa. Takže to je banán s kokosem. Tak já to ukonám. Ini manis? Maybe manis. A mám něčí palmovej cukr. Tak, a ještě uznáme tohle. Moment, moment. Dan itu namanya apa? Kelepet. Kelepet. Yes. Kelepet. No, kelepet. Tak, to je banánový blistu. Je takhle krásně zabalený. A já vůbec netuším, co to bude. Tak se koukneme. Je to nějaký červený. Dan a paj. Dan i tu klapa. OK, takže je to kokos. Dan berwarna merah. Es mantap. Mantap. Ya itu dobri. Dan apa itu? Itu kelapa. Kelapa diparut. Diparut. Nasi gula. Itu super. Ah, itu nyaki diparut. Nevím, co je diparut. Já se na to podívám. Takže takhle krásně, já si tady žiju.